Vrchol sezóny je tady. Takže u mikrofonu máme trenéra dnes nakonec smutného týmu Bačis. Nicméně poprosím o hodnocení, ale vstup do té první třetiny byl velmi dobrý. Tak myslím si, že i ta druhá třetina od nás nebyla vůbec špatná. Bohužel prostě jedna minuta nekoncentrace. Myslím si, že kdybychom uhrali tu druhou třetinu dokonce za stavu 2-0 pro nás, tak bychom mohli dojít k tomu vítězství, ale bohužel chvilka nekoncentrace a to nastalo zápas potom. No. Na jezdě to už je prostě loterie, super byl lepší, tomu něco dodat. Jenom se zeptám, mohlo vaše střelce trošku i znejistit ta změna brankáře? Sledujete to z pozice trenéra? Věděli jsme to, že po druhém gólu, co drželi, tak jsme tam tak došlo ke změně, ale asi to jak kluci nereagovali, prostě golman jako golman. Tak díky za rozhovor. Díky. Takže nejlepším hráčem týmu Bačis Eduard Vladař, poprosím nejprve o zhodnocení dnešního nakonec pro vás smolného utkání. No, já si myslím, že do zápasu jsme vstoupili dobře. Asi jsme byli do té 38. minuty lepším týmem. Byli jsme 2-0, ale bohužel ztráta koncentrace, kde jsme inkasovali dva góly do šatny. A to myslím, že možná i rozhodlo zápas. Nebyli jsme si tolik jistí. Zase jsme se dostali do vedení, Sokoly opět vyrovnali, pak dokonce otočili zápas. A bylo štěstí, že jsme se dostali opět zpátky do zápasu a bohužel v prodloužení jsme neproměnili naše šance. Ale zítra je další den a já věřím, že z Pardubic budeme odjíždět za vyrovnaného stavu. Ještě bych se zeptal vlastně při tom prvním nájezdu. Byla tam smůla, protože se zdálo, že ten míček mířil mimo branku a nakonec se objevil na poslední chvíli. Myslím, že mě ten míček trefil a pak se nějak po druhý odrazil a spadl mi do brány. No, takže smolný gól a to je prostě sport. Děkuji za rozhovor. Tak děkuji. Martin Zuzulák, trenér vítězného týmu Sokoly Pardubice. Tak Martine, poprosím o zhodnocení zápasu. Dneska těžký zápas, hodně jsme se trápili v koncovce. Nakonec jsme to vydřeli, myslím si, že jsme měli samozřejmě trochu štěstí a musím kluky pochválit za super nájezdy. Nepamatuju si, kdy jsme tady dali 4 góly z 5 z nájezdů, takže ten závěr byl super. So, Ralph Spolis, best player Sokoly Pardubice for today. First of all, congrats on the win against Bačis. Tough game today, but in the end, shadow win. How do you feel about today's game? Yeah, it was a really tight game and they were up 2-0 and I think we came back in like 2 minutes and 2-2. So somehow we got our emotions up and we played well, I think, and just couldn't score more goals and we will try to do it tomorrow. Did you decide before how you were going to do your shutouts? Yeah, I was like standing on the bench and I was like thinking what I should do and that's what I did. Thank you, Ross. Yeah, thank you.